Ještě do neděle můžete navštívit unikátní výstavu Jana Čáky v Příbramské galerii na Zámečku. Výstava je neobvyklá tím, že zahrnuje kromě knižních ilustrací také makety knih, které Jan Čáka vydával, protože kromě toho, že psal knihy a ilustroval je, tak také vždy připravil přetiskovou přípravu. Takže tahle výstava nechává nahlédnout do jeho kuchyně, bychom řekli obrazně, protože na ní uvidíme makety knih, podtisky, barevné záměry, rukopisy knih i jeho osobní věci. Podívejte se na krátký rozhovor, který jsme s panem Čákou natočili v roce 2009 při jedné z vernisáží výstavy. Jsou některá místa, které byste chtěl pane Čáka navštívit a nakreslit? Vůbec si nevzpomínám zrovna, protože co jsem chtěl navštívit, jsem vždycky si vyhledal okamžitě. No zcela jistě jsou taková místa, no ale nemůžu vám teď nic konkrétního říct. Kam nejraději na Příbramsku chodíte? No tak dneska už toho tolik nenachodím v těch mých letech, bohužel. No ale pořád jsou to ty Brdy. Já už jsem byl letos jednou na Valdeku a ten mám hrozně rád, i když mě mrzí, jak chátrá a padá a nedaří se ho opravovat. Což mě mrzí. Na vernisáži výstavy jsme se zeptali některých příbramských osobností, jak na Jana Čáku vzpomínají. Co se vám vybaví jako první, kdy se řekne jméno Jan Čáka? Vybaví se mi vynikající člověk, veliká osobnost a člověk, kterého jsem si nesmírně vážil, byl to můj velký vzor a je mi moc líto, že nás tak brzo opustil a je to člověk, kterýmu já i Hornické muzeum je vděčné za spoustu věcí a spousta věcí, která se nestihla udělat, tak čeká na pokračování a jsem moc rád, že při příležitosti jeho životního jubilea byla uspořádána tato výstava. Tak byl to pro mě člověk, který mě naučil milovat příbramskou historii a milovat naše město právě prostřednictvím jeho příběhu a prostřednictvím jeho obrázku a grafik. A pak to byl člověk, který mi přiblížil scouting. V době, kdy se Příbramě scouting obnovoval v roce 68, tak on patřil mezi hlavní činovníky, kteří pomáhali tuto organizaci obnovovat a nám, desetiletým dětem, tehdy přiblížil i dále scoutingu a vlastně zůstali jsme scouty celoživotně. No určitě je to jeden z nejvýznamnějších občanů, kteří kdy v našem městě žili. Vybaví se mi Brdy, příroda, jeho krásné kresby, knihy a jsem moc rád, že galerie se pustila do této výstavy. Je mi samozřejmě líto, že příští týden by Jan Čáka oslavil 90. a že už ho nikdy nepotkáme, nepotřeseme si s ním rukou, nicméně alespoň jeho dílo tady bude s námi a bude nám ho stále připomínat. Jak vzpomínáte na tatínka? Byl to hezký život s tatínkem. Jezdili jsme často na výlety, kde on sbíral své materiály, co ho zajímalo a my jsme měli výlet. Často jsme doputovali na nějaký kopec a on tam kreslil panoráma a byli jsme celý netrpěliví, protože to trvalo dlouho, ale v zásadě to byly moc krásné výlety. Já jsem si vzpomněla, před 10 lety měl tatínek výstavu k 80. narozeninám a byl tady přítomen a velkou část tady vlastně odvyprávěl sám a uvědomila jsem si vlastně, jak strašně mi chybí, protože je to poměrně nedávno, co odešel a je plno věcí, na které bych se třeba ráda zeptala. My jsme připravovali výstavu a měli jsme plno otázek, kdy který obrázek vznikl a je hrozně těžké prostě nějakým způsobem kolikrát ho zařadit a i třeba ty motivy, proč zrovna tento motiv si vybral do své knížky. Je toho hodně, ale prostě musíme se s tím vyrovnat nějakým způsobem. No. Nedá se nic dělat, bylo by mu 90 a myslím si, že měl požehnaný věk a že měl opravdu naplněný život.
Co si vybavíte, když si vzpomenete na dědečka? No, byl vlastně velice milej a velice hodnej dědeček. Jsem rád, že ze mě vychoval dobrýho křesťana a vlastence, že mi předal spoustu morálních a duchovních hodnot. Byl hodně pracovitej. No, takový ty rodinný osobní věci, tak nevím, co bych vám řekl víc. Dožil se požehnanýho věku a jsem rád, že mám tu čest mít takovýho dědečka. No. Vzpomínám na něj s láskou a modlím se za něj. Výstavu Jana Čáky můžete navštívit do 14. července z galerie Veronika Bonková.